Vítám vás u svého dalšího videa. V dnešním videu vám ukážu, jak posílit kotníky. Kotníky jsou klíčové pro naši rovnováhu a stabilitu. Pokud hodně běháte nebo hrajete fotbal a nemáte pevné kotníky, riskujete zranění. Podvrtnutí kotníku se někdy zdá jako banalita, ale bacha na to. Jakmile se vám jednou zvrtne kotník, stane se vám to znovu a znovu, protože je oslabený. Mám pro vás skvělý cviky, díky kterým budou vaše kotníky jako z oceli. Pojďme na to! Stoupněte si na jednu nohu, mírně pokrčte nohu v koleni. Opřete si váhu mezi tři opěrné body, místo pod palcem, místo pod malíčkem, nižší hranu paty. Druhou nohu dáváte dopředu, do strany, dozadu. Pětkrát hezky takhle pomalu, snažíte se udržet ten balans na tom kotníku, aby vám ten kotník neudělal toto. Pakliže máte problém udržet ten balans, chytněte se hrazdy, futer, zdi a pokračujte. Dopředu, do strany, dozadu. Dopředu, do strany, dozadu. Dopředu, do strany, dozadu. Stoupněte si na šířku puku, jednu gumičku si dejte nad kolena, druhou si dejte na kotníky. Špičky směřují dopředu, patní kosti zpřímeně, nemám jich v tomto postavení. Opřu se o tři opěrné body, místo pod palcem, místo pod malíčkem, nižší hrana paty, prsty mám na podložce, důležitý je udržet tam ten palec na té podložce. Tak, a teďka se budu snažit dát mírně kotníky dovnitř a tlačit je ven. Podržím si 5, 4, 3, 2, 1 a zase mírně povolím napětí v gumičce, nadechnu se, s výdechem dávám ven jak ty kolena, tak ty kotníky. Hejdám si neustále tohleto místo. Stoupněte si tak, abyste měli nohy na šířku boku, opřete se o trojrozměrný bod, místo pod palcem, místo pod malíčkem, vnější hranu paty a jdeme pomalu do výponu a pomalu pouštím paty dolů. A znova. Nohy máme furt na šířku boku, trojrozměrný bod na chodidle, aktivace pánve, koukám dopředu. Tak a jdeme zase do výponu na špičky a dělám malý kroučky, jsem furt na špičkách a chodím de facto po špičkách. Vemte si gumičku, kterou si dáte takhle nad kotníky. Nohy si dejte na šířku boku, opět špičky směřují dopředu, trojrozměrný bod na chodidle, opírám se o pět prstů. Aktivace pánve, mírně pokročená kolena. A teďka jdu malinkým krokem takhle do strany. Pořád se snažím udržet ty trojrozměrné body a mít napětí mezi tou gumičkou. Stoupněte si ke zdi, pravou nohu dejte do výpadu. Váhu rozložte mezi místo pod palcem, místo pod malíčkem, vnější hranu paty, špičky směřují dopředu, patní kosti zpřímeně, nevytáčím ji dovnitř a dní ven. Druhá noha je úplně stejně. Špičky dopředu, patní kost dopředu, váha na třech bodech. Buď to se opřu o zeď, nebo si dám ruku na stehno a pomalu dávám nohu dopředu a dozadu. Udělám párkrát a pak jdu do strany na stranu. Ta noha má tendenci dělat toto a vaším cílem je ji neustále držet tak, abyste udrželi váhu na těch trojrozměrných bodech a ten palec vám nesmí se vám odlepit a ten kotník vám začne dělat toto. Takže pomalu dozadu, do strany, sem lehce ve výpadu. Boty a správné vložky vám pomůžou ve stabilitě kotníku. Obzvlášť boty na sport jsou fakt hodně důležitý. Hodně lidí dělá to, že běhá v těch nejstarších botech, protože si řeknete, už nejsou hezký, na běhání dobrý. Pamatujte si, že boty na sport vás chrání před zranění. Většina úrazů je totiž způsobena blbýma botama. Doufám, že vám dnešní video pomůže silnějším a stabilnějším kotníkům. Dotazy mi určitě napište do komentáře a pokud mi chcete pomoct, sdílejte tohle video mezi svými přáteli. Jedině tak se dostane ke kotníkům, které potřebují zpevnit. Uvidíme se brzy v dalším videu.